Při příležitosti Dne české státnosti 28. září pořádalo Sdružení Jukra svatováclavský koncert. Ten program bez nadsázky zahrnuje největší skvosty světové hudební literatury od Mozarta přes Beethovena. Jsou tam naši autoři zastoupení, Reicha, Dvořák, Smetana. Jsou tam ukázky lidové tvorby z našeho regionu i české lidové tvorby jako takové, a my jsme do Číny nastudovali na přání čínských pořadatelů i hymnu, která zahajovala letní olympijské hry v Pekingu v roce 2008, You and Me. Do kláštera na Hoře Matky Boží v Králíkách zavítali spolu s Pardubickou filharmonií také český chlapecký sbor Bonnie Puery s britskou sopranistkou Christinou Johnson. Christina Johnson je mladá zpěvačka původem z Anglie a už pár let spolupracuje pravidelně s Bonnie Puery, takže to je spíš objev Bonnie Puery. Ona začíná postupně objevovat českou hudební scénu a i my s ní počítáme v příští sezóně orchestru. Je to nesporně velikánský talent na hudební nebi. Well, I started singing with Bonnie Puery about 3 years ago when we did Helasi Svetla for Robert Yesha, and since then I just got on really well with them, and I thought it was a wonderful opportunity for a soprano and a boys choir to sing together, because you don't hear it very often, and they're wonderful to sing with, and so I've done so many concerts with them, so it's really great. I think there's a big difference between the audiences. I think Czech audiences are a lot more welcoming for classical music, because it's their heritage. They've always had it, so I think they're much better than the English ones. Tak my tu spolupráci jak s Christinou, tak i s Pardubickou filharmonií vnímáme pro nás vždycky velmi inspirativně a pozitivně. Musím říct, že my jsme už dlouho spolupracovali, před rokem jsme dělali summit prezidentů, kde jsme chtěli trošku vyvážet nejenom ten chlapecké hlasy, ale aby tam byla nějaký obdoba toho i dámského elementu, proto jsme pozvali vlastně Christinu, se kterou jsme předtím pracovali na překrásné skladbě Roberta Yeshi Hlasy světla, a vlastně ta spolupráce teďka vyvrcholila nejenom tím dnešním koncertem, ale taky ještě před pár dny ještě v Číně, v Šangaji. Takže si myslím, že to je zajímavé propojení jak české kultury, jak i Hradce, tak i Pardubic, tak i třeba mezinárodní, a to je Čech a Anglie.